Music napříč českou rockovou scénou. Rock Music. Pořad Rock Music vám přináší skupina Blue Racket, parádní český rocket roll ze severních Čech. BlueRocket.cz. Ahoj, tady Kůsovka. Vítám vás u poslechu dalšího dílu pořadu Rock Music, ve kterým budou mými hosty další tři parádní český rockový partičky, a to The Pant, Stopiv a Periferik. No a abychom se dostali co nejdřív k muzice, tak už tu mám na telefonu Romana Kočíříka, basového kytaristu a zpěváka skupiny The Pant. Romane, ahoj. Petře, zdravím tě, ahoj, a zdravím posluchače Rock Music, ahoj. Než si tu začneme hrát zdařilý pecky z posledního CD The Pant, tak připomeň našim posluchačům, kolik máš s Pantem vydaných celkem titulů a jak dlouho je vlastně tady ta Hard and Heavy partička na světě? No tak toto je pátá řadovka kapely a skupina už brázdí tady pódy a široko daleko už 25 let. Jdeme teda za muzikou a dáme si teď pecku s názvem Zlej sen, což je sakra povedená rokárna. Slyšíš to taky tak? Jo, je to pěkný big beat, v pohodě. No, tak jdeme poslouchat The Pant. OK. Máme za sebou první ukázku z posledního alba skupiny The Pant. Mým hostem je Roman Kočiřík, hlava tady té kapely. Nejnovější album se jmenuje Bludnej kruh, je celý s českým textem. Ta předchozí alba jsou v angličtině, tak co se stalo, Romane, že se tak stalo?
No, první jsme tu češtinu zkoušeli jako takovej hec, protože když všude, kde jsme hráli na těch zahraničních různých vystoupeních, vždycky po nás chtěli, zahrajte něco česky, nemáte něco česky, a my jsme samozřejmě neměli, že? Tak jsme z hecu zkusili dva kousky takhle i nahrát ve studiu, vyšlo to, ten výsledek byl dobrý, tak jsme potom, když to řeknu, ten zbytek toho CDčka, jako výzvu, udělali jsme celý CDčko prostě v češtině a myslím si, že výsledek není úplně špatný, takže asi tak. No, já bych to vyhodnotil, Romane, ještě trošku jinak, abych řekl, že výsledek je skvělej a jsem moc rád, že si dodal materiál s českým textem, protože si myslím, že na území tady České republiky, český rokový republiky, budete slavit možná i větší úspěchy s češtinou. Myslíš si to taky? Myslím si, že jo, každopádně jakýsi obsahově to sdělení těch textů a tak je každopádně tuzemskému posluchači mnohem, mnohem blíž, jo, a je to znát i na koncertech a lidi ty texty diskutují a podobně, takže jako je to dobrý, je to fajn. Kolik je na Bludném kruhu celkově pecek, kdo tu skládal muziku a kdo textoval? Tak celkem na desce Bludnej kruh najdeme 10 písniček. V podstatě muziku jsme skládali tak jako vždy, celá kapela, a texty jsem z velké části dělal teda já, tu češtinu, a pomohl mi i Vojta Urbánek, náš textař, který dělal vlastně všechny předešlé desky předtím. V angličtině teda, jo, tak teď mi pomohli i s českými texty a bylo to taky fajn. Se soundem tady toho vašeho nejnovějšího alba Bludnej kruh si myslím, že musíš být spokojený, nebo bys ještě něco s odstupem času, když si to poslechneš teď, něco měnil? No, my máme osvědčený studio Shopa v Lipově, točíme už tuším čtvrtou desku u Standy Valáška a jsme i s výsledkem, bych řekl, maximálně spokojení, co se týče po zvukové stránce. Samozřejmě s odstupem času člověk by některý drobný niance viděl ještě třeba nějak jinak a podobně, ale to jsou víceméně takové naše subjektivní pohledy na věc. No. Jo? Ve studiu byla jenom kapela The Pound, nebo jste měli nějaký hosty? Takže měli jsme tam hosty Václava Strouhala na klávesi a měli jsme tam v poslední písničce Sela Bába Kobus Mižíka na growling, na takový brutálně metalový hlas, no, což nikdo z nás nedával, tak on to dal na jedna. No, jasně, jasně. Kdo teďko aktuálně s tebou hraje ještě The Pound? Tak aktuální sestava je neměná už tuším posledních 13 let a je to Vítěz Jelinek, solová kytara, zpěv, a bící Tom Zvat a zpěv taky samozřejmě. Mm-hmm. Tak jdeme dál za muzikou skupiny The Pound a dáme si Jokera, což je vlastně pecka, která se proměnila i ve videoklip. Slušně se tváří, je nezvaný host. Upřímným pohledem dívá se přes tebe dál. V těch očích pod maskou dál se skrývá. Já dám ti ruku
Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. Máme za sebou Jokera, vlastně píseň, která se proměnila i ve videoklip. Mým hostem je ještě stále na telefonu Roman Kočiřík, skladatel, basový kytarista a zpěvák skupiny The Punk. Jak jste si užili samotné natáčení tady toho videoklipu Joker, tady písně, která tu před chvilkou dozněla? Natáčení klipu byla celkem sranda. My jsme tak v rámci takové té koronavirové nudy si to trošku zpestřili. Dali jsme dohromady klip, řekněme, v místních podmínkách kulturního domu v Židličné. Takhle úplně na podíčku jsme si to udělali z spolupráci s Liborem Havelkou, s místním filmařem a výsledek si myslím, že stojí za to celkem. Já jenom připomenu, že Jokera budou moct naši posluchači zhlédnout a hlasovat pro ten videoklip v vlastně prosincový TV Rock Parádě ve vánočním dílu, tak na to se těším, uvidíme, jaká bude reakce, Romane, jak tomu dáváš zelenou? No, tak zatím reakce jsou velice pozitivní ze strany jakoby publika, takže si myslím, že to bude, tomu nebude jinak i v Rock Parádě. No a každopádně, přátelé, hlasujte. Pozveš nás na nějaký váš nejbližší koncert teďko na podzim? No tak teď úplně nejbližší na podzim nemáme žádný hraní, ale nejbližší, co je, tak je 25. prosince v Rymařovském středisku volného času Big Beatové Vánoce, taková tradiční akce, takže tam určitě můžou dorazit. Jak se jinak daří koncertně? Koncertně teď léto bylo celkem, jsme pojezdili jak festivaly, tak i ty kluby, tak takový ty venkovní akce. Změnilo se to v tom, že je méně těch zahraničních akcí kvůli samozřejmě různým podmínkám pro to cestování a tak dále, takže o tohle je to složitější, no ale už se plánují zase akce na příští rok, takže by se to mělo dostat zase do takového toho běžného standardu, co bývalo. Kdyby jsi mohl splnit jedno hudební přání, co by to bylo? Čože, hudební přání, no, projet světový turné s kapelou. Jako host třeba někoho známýho? No, nebo jako už samostatně? Svoje vlastní velký turné s kapelou. Ano, nelítej no, nízko. No, jasně. Ano. Nějaký plány, tohle, no. Plány do budoucna? Slyšel jsem, že hledáš druhýho kytaristu, abyste jako mohli mít větší možnosti v těch aranžích a v provedení vaší muziky, tak je to pravda? Jo, přesně tak, chtěli bychom trošku i zahustit, jak se říká ten zvuk. Hledáme novýho kytaristu, v podstatě už teď jsme ve fázi, že zkoušíme s potenciálním novým kytaristou, takže necháme se překvapit. Myslím, že ve velice brzké době přijde nějaké rozuzlení tady téhle akce. Kde najdeme Punk na netu? Na netu určitě nás najdete na Facebooku, určitě nás najdete na Benzone a najdete nás na našich vlastních stránkách www.thepunt.cz. Romane, moc krát dík za rozhovor, za chvilky strávené s tebou v dnešním dílu Rock Music a těším se na TV Rock Parádu prosinec 2021, kde se uvidíme. Měj se krásně, ahoj. Petře, taky děkuju a těším se taky. Mějte se krásně, ahoj. Tak a teď si dáme od The Punk ještě třetí ukázku z jejich posledního alba. Ta píseň se jmenuje Fata Morgana a je to taková další vyživná česká hard and heavy.
televize českou rockovou televizní hitparádu s názvem TV Rock Paráda můžete sledovat na televizích Očko Star, V1 a online na rockparada.cz, Facebooku nebo YouTube. A nezapomeňte, že každý měsíc hrajeme o megabalík rockových dárků. To byla Fata Morgana od The Pant a já už tu vítám dvě pánkový zvířata. Vlka a sokola ze skupiny Stopiv, která se s tím moc nemaže, hlavně teda v textech, takže budeme malinko pípat. Pánové, vítejte v Rock Music. Ahoj, zdarec. Nazdár. Kdy a kde vlastně vzniknul tady ten nekompromisní nářez skupina Stopiv? No, tak to bude otázka na Sokola, protože já jsem přišel až trošku později. Tak Sokole, pohoď. Jo, tak to bylo ještě klasicky v hospodě, kde jinde. No a to měl hospodu bubeník z Inseminačky, tím ho zdravím. A stretol jsem tam našeho bubeníka. No a on se tam nějak zmiňoval, že zháňa basáka. No a jsem do toho nějak vtedy fáral, tak jsem se mu ponúkel a už to bylo. Kapela byla na světě. No, základy aspoň. Mm-hmm. Dáme si teď od vás první ukázku z toho, jakou muziku děláte a jaký děláte. Ta pecka se jmenuje Nezlobte se na nás. Jdeme poslouchat Stopy v dneska poprvé. Byla píseň s názvem Nezlobte se na nás od skupiny Stopiv. Mými hosty jsou Vlk a Sokol. Od mikrofonu vás zdraví Kůsovka. Vy jste nedávno vydali debutový CD, který dostal název 10 Run Reachem. Proč právě tady ten název? No tak samozřejmě všecko, většinu nápady vznikají společně na zkouške a to už jsme raz tak končili zkoušku, až jako bubeník náš něco neposlouchal. Ale klasika, že jo?
byl zase drzý. Jsem povídal, že dostane 10 ran bičem, pardon. My jsme se toho chytli a hnedka to bude 10 ran ričem, protože docela dobrý název. A je to i tak, jestli si troufnu odhadnout, že co rána ríčem, to je jedna pecka? Ta písnička. Ano, takže je tam 10 věcí. 10 věcí. Na debitu. Ano, ano. Jak vznikají tady ty vaše palby? Kdo dělá hlavně muziku a kdo potom dělá ty sprostonárodní texty? To jak kdo? No, protože třeba přijdu do zkušebny, já přijdu s nějakou kostrou, s nějakým nápadem, tak buď se toho kluci chytnou, nebo ne, že jo. Pak to stejně i Sokol a vlastně i dohromady všechno děláme, že jo. Někdo přijde s nějakým vlastně nápadem a pak... Na zkušebně se to slepí. Na zkušebně se to slepí, no. Zapalíme dýmku míru a začne tvořit. Uvidíme. A začne tvořit, no. Takže podíl vlastně mají skoro všichni na tom, ale většinou Sokol těch textů tam má víc, no. Takže vlastně prakticky se nemůže stát, že by se někomu z vás nějaká pecka nelíbila. Když do toho dáváte všichni svoje srdce. Jsme hodně tolerantní v tento a hlavně myslíme si všetci o sebe, že jsme dobrý muzikanti. A už pomalí aj sami o sebe. Jak jste si užívali samotné natáčení? To jste točili dohromady všichni a pak se to míchalo nebo na playbacky? No to jsme přišli... Postupně, normálně. S bubnama se najprv začalo. Napřed bicí, pak basa, takže playbacky. Postupně, jo. No. Ty jsi tady nakousnul i videoklipy, tak jsou nějaký a kde je možný je vidět? No tak na YouTube máme dva videoklipy, máme tam Blízko smrti a druhý klip je? Takový volební, Elita národa. Elita národa, ano. I když jsme taková jako politická kapela, tak to je taková protipolitická píseň. Trošku si zašťourat. Trošku jsme si zašťourali. Ale tak vy se v textech nešťouráte jenom v politice. Vy tam máte hodně sociálních témat. Plně ve všem, co nás zrovna napadne. No jasně, tak jako skoro. To dává vaše muzika, váš přístup k životu a tak, že jo. Ještě si pojďme říct, než si pustíme další pecku od vás, aktuální sestavu. Kdo s vámi dvěma ještě hraje? Tak na bicí hraje Žako, to je bubeník, zpívá Polcík, Petr Polcár a Lukáš, Luke, to je druhá kytara, solová. Takže hráčky je nás pět. Jo. Pět dohromady. Dobře, dáme si Tour de Kneip, to je další taková veselá, výživná palba od skupiny Stopiv. Poslouchejte. Tour de Kneip, Kneip, Kneip!
Music. To byla píseň Tour de Kneip, píseň, která je taky uvedena na debutovém albu skupiny Stopiv, albu, který se jmenuje 10 Run Reachem. Mými hosty jsou Vlk a Sokol. Co koncerty? Je to hodně velký sekec mazec a hlavně třeba i po těch koncertech. Jak to vypadá? Tak koncerty, když jsme třeba věti někde venku, jelikož ještě nejsme taková známá kapela, tak to je takový nic moc, že jo. Ale většinou, když hrajeme třeba v Brně, tak si k sobě vezmeme takový bratrský kapely, co hrajeme s náma, a je to docela mazec. Třeba naposledy jsme hráli teďka v pátek, a docela se to povedlo. Já jsem přišel vše z domu ráno, takže se to povedlo asi dobře. Obvyklá doba návratu rockera z koncertu, že jo. S jakou kapelou byste si rádi zahráli? Myslím tím třeba zahraniční nějakou palbou. Tak za mě třeba Exploited. To bych taky odhadnul. U mě bohužel už Slayery nezahraju, takže se mi to nesplní. Co byste si přáli, aby se stalo okolo kapely Stopiv teď v budoucnu po natočení tady toho debitu, ze kterého si tu hrajeme, a vlastně po natočení dvou klipů? Co by se mělo stát? Co by vás tak jako nejvíc potěšilo? No, kdybychom měli třeba víc fanoušků a víc by ty lidi o nás věděli, no. To si myslím, že by to bylo asi dobrý. Co pro to udělat? Sociální sítě? Sociální sítě, ale hlavně já si myslím, že jenom hrát a hrát a hrát. Jo, jinak. Podle mě jsme to za tady tak to neriešili. Tam jde skoro iba o to, mať tu muziku, propagovat ju nějak na nějakých volných médiách, YouTube a spolu. A prostě robit nové věci. Takže hrát za každou cenu. I no, za nepříliš dobrých podmínek od pořadatele, ale prostě prezentovat se hlavně živým koncertem. Já si myslím, že to je nejlepší cesta tady. Je to punk. Tak doufejme, že tomu pomůžeme i tím, že tady takhle sedíme a povídáme si na rádiu a hrajeme vaši muziku, rádi. Tak snad to nějak pomůže. Název skupiny Stopiv byl inspirovaný nějakým konkrétním příběhem. Je vás pět. Každý, hele, 20 bazénků za večer a je no to tam, nebo možná jak to víc 20, ale... Možná tak to začne říkat. Tak jak to je? No, to zase konkrétně napadlo mňa. A to ma napadlo prostě len tak. Typek měl si raz povídal pri nějakej historke, že vypil Stopiv. Akože křestní a příjmení. No a mě napadlo iba to Stopiv a chytlo se to. Takže spokojenost, fanouškové přijímají tady ten název hluboké. Jako... Já myslím, jako, že jsme národ škopkařů a pivařů samozřejmě. Že? Klinkáčů, jasně. Na festivalu hlavně. Takže já si myslím, že to je jako docela dobrý název. A hlavně se to dobře pamatuje. Že? Pozvete nás na některý z vašich koncertů teďko na podzim? Samozřejmě. No tak pojďte. Máme nějaké v pláně, tak například v Olomouci, to je 27. ne, 11. Nickelfest. Nickelfest, ano, v Ponorce. No a potom máme ještě teda v Brně jsme nějak dali ob dvě ulice 17. prosinca, to je v M13. A tam budou s náma kapely, co vím, tak ty pořád stejně. No a další den 18., jak jsem říkal, ob dvě ulice, tak tam budeme na kolišti na tenise a tam budeme slavit moje narodky, Vánoce a že jsme další covidový rok přežili. A... Jasně, to je hezký plán. Takže se těšíte na takovýhle rej? Tak samozřejmě, že jo. Váš nejlepší koncert zatím? To máme asi každý tak osobitně, myslím. Jo, nějaký koncert si třeba někomu nelíbil, druhý zase jo, takže ono to je takový... Mně se třeba líbilo nejvíc na Slovensku, jak jsme byli pozvaní v Seredi, jak jsme hráli. No, na Ohyfestě. Ohyfest, no, tak tam se mi to líbilo nejvíc, tam to bylo super. Kde vás najdeme na netu? Bandzone, YouTube, Benzone. Facebook. Instagram. Jasně. Tak jo. Hele, chlapi, Vlku a Sokole, já vám děkuju za vaši návštěvu a ať se vám daří co nejvíc podle vašich představ, což je asi pro vás to nejdůležitější. Děkujem. Díky za návštěvu, mějte se. Ahoj. Děkujeme za pozvání. A naschle.
Teď si dáme od Stopiv ještě jednu pecku, ta se jmenuje Morálka, a potom si počkejte na devadesátkový Periferik. Ale teď už punk, kórová Morálka od skupiny Stopiv. Jedeme palbu jako bík. Chceš mít, projdi se po lese, kaslo se pronese, není to recese, jenom chceš být. Volánek tě zývá suchou prázdnotou, každá čudě šálkou, poslednou morálkou, nestracíš čas, zvednou slabotou. Každá čudě šálkou, poslednou morálkou, pohyb si jim nazýváš, tezuj alkohol. Každá čudě šálkou, poslednou morálkou, v žilách ti koluje. To byli Nářezáci Stopiv a já už tu vítám po telefonu mýho dnešního posledního hosta, kterým je Jura Dospiva, frontman skupiny Periferik. Juro, ahoj. Ahoj, zdravím všechny. Hele, kde se vzala, tu se vzala parádní devadesátková partička Periferik. Tak Juro, jak to celý vůbec začalo? No, je pravda, že z té naší muziky ty devadesátky čiší. A ono už to začalo, ty kořeny máme v těch devadesátkách nejenom pocitově, ale jsme všichni muzikanti, kteří už v té době hráli aktivně. Mm-hmm. Ale reálně jsme si ty devadesátky přenesli do nového století a tisíciletí, takže jsme vznikli až po roce 2000 a dali jsme se dohromady jako taková parta už řekněme vyhranějších muzikantů v Orlové na Karvinsku. Někdy v roce 2000 něco, nevím už přesně kdy, ale ještě si to budeme muset nějak zdatovat zpětně. No, takhle nějak to bylo. Jo. Dobře, tak aby jsme se přesvědčili, jakou muziku vlastně mě přinášíš do dnešního dílu Rock Music, tak bych teď od vás pustil jeden z nejnovějších singlů a ten se jmenuje Voice. Home, man. Freeze yourself.
Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. Máme za sebou píseň Voice, jeden z nejnovějších singlů skupiny Periferik. Mým hostem na telefonu je teďko Jura, od mikrofonu vás zdraví Kusovka. Juro, v jaký sestavě děláte tady tu vaší šmrncovní muziku? No, to je dobrý dotaz. Dlouhá léta jsme tady tuhle sestavu drželi v sestavě pící, basa, kytara, zpěv, takže ve třech. Měli jsme případné hosty i určitá rozšíření. Nyní jedeme pořád podzimní turné v sestavě ve třech. To znamená na bicí Tom Kubica, na basu Jelen a Jura, kytara, zpěv. No, to jsi to jsem, to jsem teda já. Na příští rok plánujeme rozšíření kapely, tak aby ten zvuk byl ještě bohatší, ale konkrétní detaily ještě necháme jako překvapení. Mm-hmm. Můžu si tipnout, kým jste nejvíc v kapele inspirovaní, koho si jako nejraději poslechnete? Jsou to třeba Pearl Jam nebo Alice in Chains? Určitě. Ono to všechno vychází z toho, co člověk poslouchá, když když na to má čas něco pořádně poslouchat, to znamená, když je teenager, tak to většinou nejvíc ovlivní. A jelikož tu muziku skládám převážně já, tak samozřejmě to vychází z toho, co jsem poslouchal v těch devadesátkách, takže ano, já jsem na tom grunge hodně vyrostl, ale já myslím, že tam jde cítit i kořeny starší, ať už od 60. 70. Taky jsem vyrostl na kotoučácích od táty. Jako všichni. Z té doby, co jsme se narodili, no jasně, no. A zároveň my se snažíme tu muziku přesunout do současnosti, tak aby to znělo zároveň současně, ale ty kořeny tam z toho nevymizely, aby tam byla ta přirozenost té muziky, kterou podle mě ten grunge zrovna těch 90. vnesl zpátky do té přeumělkované popové hudby. Hele, z vašich nahrávek je patrná instrumentální vyzrálost, to jsme slyšeli. Vy jste samouci, nebo máte někdo z vás třeba za sebou konzervatoř, nebo nějaký soukromý kondice u některých našich rockových mistrů? Konzervatoř úplně ne, ale je pravda, že nějaké ty školy tam jsou. Jelen na basu chodil na Zušku v Orlové, Tom měl lekce u jednoho pána v Brně, když jsme tam studovali kdysi. Ano. A já mám za sebou dva roky klavíru na Zušce, tehdy na Lidovce v první a v druhé třídě, do kterého jsem ale začal vnášet hodně prvků z hokeje, který jsem tehdy taky hrál, tak maminka usoudila, že už by to asi stačilo, tak jsem potom už s klavírem přestal, ale v té chvíli mi můj brácha, který je mimochodem taky výborný muzikant, ukázal pár základních akordů na kytaru a od té doby jsem se jí chytil. No. Dáme další muziku od vás, já tu mám připravenou pecku s názvem Heap a tady bych si dovolil konstatovat, že ta přináší spíš vliv těch, jak si o tom teďko mluvil, sedmdesátkových kapel. Řekl bych, že to může být i až do Pink Floyd, co se týká kompozice, ale i harmonie. Jak to slyšíš ty?
taky, když jsme si to potom ve studiu pustili, tak jsme usoudili, že tenhle ten vliv tam nelze zapřít. Ono, vymyslet dneska něco úplně nového, originálního je těžké, ale nám to přišlo právě jako takové příjemné osvěžení i z hlediska toho grunge, který hrajem, že jsme schopni vystoupit trošku z té své škatulky a přesně. Zároveň tam pořád do toho přinášíme ten určitou neučesanost, ten kravál, který v tom grunge pořád je. Máme za sebou písničku Heap, což je další singl z tvorby skupiny Periferic. Mým hostem je teď Jura Lieder, tady tý šmrncovní kapely, která je hodně lízlá devadesátkama. Přemýšleli jste i o českých textech, Juro? Nejenom, že jsme přemýšleli, my jsme to i zkoušeli.
takhle. Já většinu textů, které skládám, skládám zároveň v češtině. Ona ta angličtina mi přijde jako první, protože jednak anglicky mluvím už od útlého věku, ale je to takové pro tu muziku přirozenější, jednodušší. Do té češtiny to dávám už jenom proto, abych si trénoval tady tuhle schopnost, ale když jsme to zkoušeli naživo, když jsem třeba to jenom já sám vytáhnul na koncertě, byla to spíš taková zajímavost, než by to vyloženě šlo nám přes pusu, nevím, možná to souvisí s tím, že my od té Ostravy máme tu krátkou řeč takhle jako v sobě a ta čeština nám to už tolik moc neumožní, už tak je to tvrdé a ještě my do toho dáme tu naši tvrdou řeč, takže jsme do toho, si myslím, že v té angličtině tu ostravskou angličtinu nemám až tak jako tu ostravskou češtinu. No. Ale řekneme si nějaký úspěchy vaše, co máte tak za sebou, čeho si považujete? No, úspěchu bylo více, my jsme se dostali všude možně, nejenom u nás jsme hráli jsme třeba v Krakově nedávno, ještě před pandemií, nebo tím, co tady přišlo za poslední rok a půl. Zároveň jsme třeba byli pozváni na havířovské slavnosti, sice jsme tady z regionu, ale na těch slavnostech hrajou opravdu velké kapely a velkém pódiu, tak to jsme si tady užili. Ve třech to pódium bylo opravdu hodně velké. Jasně, to je skoro totožně velký pódium, jako je třeba na Masters of Rock. Já myslím, že je to přímo ono. No. Já si to tak, no jasně, mohlo by to tak být. Co vaše diskografie? Já jsem nikde na vašich stránkách nenašel, že byste měli natočen ucelený album. A tak to asi se musíme podívat na ty stránky, jestli to tam není úplně přesně specifikováno. Ano, máme za sebou nějaká epečka v těch nultých letech. V roce 2014 jsme vydali album Revolt in Heart. Aha, které, tak to jsem asi přehlíd, pardon. To se nic neděje. Dále ale jsme nastoupili koncept po té, co přišla změna na postup Bubeníka, kde Ference vystříhal Tom po letech. To proběhlo zcela přátelskou cestou, protože Ference prostě má těch kapel hodně, ale a pořád jsme na jedné zkušebně a tak nějak ve styku. Každopádně Tom nám do toho vnesl zase trošku jiný duch a ta muzika se zase odvíjí někam možná právě do takového toho progrokovějšího směru. Každopádně od té doby jedeme koncept singlů, protože jsme si uvědomili, že lidi nechtějí čekat roky, než kapela něco zase vydá, což v amatérských podmínkách opravdu trvá roky. Není to tak, že bychom chrlili jednu desku za druhou každý rok. A takhle jsme schopni dodat materiál nový, třeba co půl roku. Častěji jeden single a máme právě takový koncept, ono už teďka podle těch názvu těch jednotlivých singlů se dá odtušit, že to bude takový nějaký kód, protože máme to i jako udělaný koncept, co se týče grafického návrhu, a který potom do ty singly chceme pozbírat a plus ještě nějaké bonusy z toho udělat celé album v příštím roce. Takže 2022 bude další album Periferiku. Doufám, že i na těch stránkách to bude vidět. Jasně. Dáme si teď od vás ještě Back in Time.
byla písnička Back in Time, třetí ukázka od skupiny Periferik. Řekni nám, Juro, prosím tě, protože máme ještě asi půl minutky, kontakt na kapelu. Kontakt na kapelu, samozřejmě. Máme stránky www.periferik.cz, periferic psáno. Máme samozřejmě Facebook, máme YouTubeový kanál Penzone, Bandcamp. Můžete nás najít leckde. Jsou tam kontakty, odkazy, telefonní čísla. Takže maily. Periferic a máme vás, že jo. Já ti moc krát děkuju za dnešní popovídání si o kapele Periferik a ať se vám daří, Juro. Pozdravuji ostatní, mějte se krásně, ahoj. Díky moc, mějte se, ahoj. Dneska je to všechno, příště tu se mnou budou s novýma albama Doga a Vesper a taky dorazí s novýma singlama Blue Racket od Mixu. Vám mává jako vždy ze studia Avi pro Prochor. Od mikrofonu se s vámi loučí Kusovka, vážené rockeřice, rockeři a případně i rockerčata. Už teď se na vás těším zas příští týden, tak za 167 hodin. Ahoj.